Ahoj, vítám vás u svého dalšího unboxing videa na věci od Logitechu. Máme jich tady tentokrát trošičku víc a tím pádem to vezmeme i trošičku rychleji. Každopádně tady tyhle všechny věci už si v tuhle chvíli můžete zakoupit. Jsou samozřejmě o něco starší, jak třeba ta myš, kterou jsme si rozbalovali naposledy. Každopádně tohle je takovej set, který pokud ještě Instagram nemáte, pokud nemáte doma nějakou dobrou herní klávesnici, pokud nemáte herní myš, pokud nemáte herní sluchátka, tak tohle by mohl být pak přesně pro vás. Jsou tady věci jako je myš G700S, klávesnice G19S a potom sluchátka G430. Je to taková dražší varianta věcí od Logitechu, pokud to vyjde, tak bych se měl dostat ještě k takové o něco levnější variantě od Logitechu a ukázali bychom si potom takové, dá se říct, jako mohlo bych si je tak trošičku ty věci srovnat. Každopádně v tuhle chvíli se rozbalíme všechny tady tyhle tři věci. Já bych začal nejlépe asi myší, protože to jsme začínali vlastně i posledně a potom se přesuneme na tady tuhle hezkou klávesnici a i na sluchátka. Tak, myš jako taková je v o něco větším obalu, než byla třeba ta novější myš, ta G502. Tohle je vlastně taková větší myš, jako hlavní rozdíl oproti té minulé je tahle vlastně bezdrátová, takže když si tady takhle vlastně na ní podíváme, je to samozřejmě takhle zase obklopní, vlastně jako všechny tady tyhle modely od Logitechu, tak můžeme vlastně vidět jak USBčko, do které to vlastně zapojíte do počítače a potom myš. Samozřejmě já už tady takhle nebudu zdržovat. Je to tady takový zajímavý vyndávání, já jsem na to prvně nemohl přijít, ale potom jsem na to samozřejmě přišel. Dá se do toho dostat úplně jednoduše tímhle způsobem. Potom tady už máme samozřejmě jenom takový nějaký malý návod, ten už je, nebo návod ani dokonce ani to ne. Jenom takovým, děkujeme za vaši návštěvu, jasně, dobře. Tak to teda nebudeme potřebovat, každopádně zase je tady magnet, takže se nebojte, že bych to nějak rozbíjel, dá se to normálně vyndat. A takhle teda už vypadá samotná zabalená myš, dostává se do ní velice jednoduše, takhle to tady vlastně jenom odděláte, tady to takhle vysunete a teď se vám to tady takhle nějak jako celý rozjede a tím pádem už můžete potom vyndat jenom ty věci, které my samozřejmě budeme potřebovat a to je hlavně ta myš a to USBčko, takže já to tady takhle celý vyndám. Tak a tady už máme samotné věci, je tady teda jak ta myš, tak tady ten malý USBčko, potom tady kabel na, předpokládám, nabíjení, co se tady vlastně tady takhle nastrčí. A potom tady máme druhý kabel, který v tuhle chvíli teda nevím na co je, ale řekl bych, že bude taky na nabíjení. Máme tady vlastně označený správně, že tady tohle, ne tady tohle, takže úplně nechápu na co to je. Každopádně mělo by to být, jasně, to je kdybychom to chtěli podle mě spojit, jako že bychom nechtěli bezdrátovou, což samozřejmě my chceme využít, vlastně tuškové baterky se dávají semka, je tady vlastně jedna dvojáčková baterka, takže to vlastně tady zastrčíte, myš teda nevím jak dlouho vám samozřejmě vydrží, ale záleží to samozřejmě i na baterkách, které si do ní koupíte. Tak já to teda teďka zase zavřu, pokud se mi to teda povede, a je to teda takhle, tak. Tak jinak tady se potom samozřejmě zapíná, vypíná. A potom je samozřejmě je to laserová myš, takže by neměla mít problém na žádných površích nebo tak. Je to vlastně stejné provedení jako u toho modelu G502, to znamená, že tady máte takovýto speciální tlačítko, po kterém máte kolečko normálně samovolně jezdící, takže můžete rychle scrollovat a podobně. Potom tady máme zase několik programovatelných tlačítek, jejich tady, pokud se nepletu, by jich mělo být 10, takže zase máte 10 programovatelných tlačítek. Je tady samozřejmě i nastavování té sensitivity, nebo DPI. A to je k myši tak nějak všechno, nebudeme si ho samozřejmě zapojovat, protože není na tom, dá se říct, co ukázat, je to laserová myš, takže každý už jste měl někdy určitě laserovou myš a tím pádem víte, jak zhruba funguje na dřevu, jak víte, jak funguje na nějaké podložce, jak víte, jak funguje na skle a podobně. A tím pádem se přesuneme k druhé věci a to bude klávesnice. Tak, takhle vypadá už samotná klávesnice, nebo spíše její obal. Máme tady samozřejmě design vyvedení jako vždycky, to znamená, z části vidíme, jak vypadá klávesnice v reálu, z části vidíme, jak je dá se s potakujem tím v uvozovkách rentgenem. A já zase taky samozřejmě nebudu zdržovat. Obal jako takový ze zadu jsou samozřejmě zase nějaký napsané věci, jako že 12 prodělaných tlačítek, nějaký ty switche na přepínání, jestli jsme ve hře podobně. Z barevný podsvícení, několika barevný a podobně, takže já nebudu zdržovat. Takhle to jednoduše otevřeme. Tak a tady vidíme teda samotnou klávesnici. Já ji asi ani nebudu v tuhle chvíli vyndávat, protože si ji ukážeme potom ještě, nebo možná už v tuhle chvíli vidíte v záběrech, kdy máme i zapojenou. Máme tady teda jak tady ten display, který se dá různě vyklápět, abyste na něj viděli z různých úhlů. Potom tady máme samotnou klávesnici, pod ní ještě schovaný takový ten výstup, kdybyste se chtěli opřít víc to zápěstí. Tady pod tímhle máme adaptér, který je potřeba, aby ten display se mohl napájet.
A tady máme potom USBčko, které teda vytáhnu, ať aspoň něco vidíte. A vytahuji ho hlavně kvůli tomu, že abyste viděli, jak se zapojuje ten adaptér. Je tady přímo na té klávesnici, nebo přímo na tom USBčku je tady výstup a do toho zapojíte normálně ten adaptér a díky tomu se začne napájet ten displej. Může vám ta klávesnice samozřejmě fungovat i bez toho, ale nebudete využívat právě ten displej a podobně, což je velká škoda, protože takový displej se dá využít jak třeba pro předávání videí na YouTube, což mě přijde zbytečný, když je to tak malý displej, ale můžete si tam třeba ukazovat, jak máte využitý procesor, jak máte využité ramky, popřípadě potom v různých hrách, jako je třeba Louko, Battlefield a podobně, vám to tam může ukazovat score, což je taky velké plus a může vám to třeba i při hře pomoct. A celkově ta klávesnice je velice hezky provedená, je to samozřejmě mechanická klávesnice, tím pádem se na ní velice dobře píše a hraje. A podsvícení beru v tuhle chvíli taky jako velké plus, protože samozřejmě nebudete muset třeba potom u večer u počítače si svítit a vždycky uvidíte na klávesnici. Je tam strašně moc, vlastně dá se říct celá škala barev, takže si vlastně navolíte tady tři různé módy a potom už je to jenom na vás, který ten z těch módů budete používat, kterou barvu si zrovna vy sami oblíbíte, nebo například na jaký mod her si to budete stanovat, to už je všechno na vás. Takže tady tuhle klávesnici opravdu doporučuji, já už jsem mu tady vlastně v tuhle chvíli nějakou dobu zkoušel. Já jsem mu potom zapalil zpátky, abyste to viděli, jak to vypadalo. A opravdu se mi líbila. Zalíbilo se mi hlavně to provedení toho displeje způsobem toho, že vám to vlastně pomáhá v těch různých hrách, v těch statistikách a podobně. A celkově i to využití třeba toho procesoru a ramek vidím taky jako velké plus, protože uvidíte hnedka okamžitě, jak máte využít ten procesor a podobně. Takže za mě tady tahle klávesnice opravdu super. A není to samozřejmě jediný model u Logitech, u které je displej. Je tady třeba ještě G18, to si taky pamatuju, že má takový displej. A tady tohle by mělo být teda menší, díky tomu, že toto S-ko, ale není to zase takový nějak velký rozdíl vůči těm velkým klávesnicím, ale samozřejmě někomu, kdo má třeba menší stůl, tak by se mu o nějaký těch pár centimetrů menší klávesnice mohla hodit. Takže ještě jednou za mě velké plus za mechanickou klávesnici a za provedení toho displeje a využití. Takže tohle je klávesnice G19S a my se ještě podíváme na sluchátka G430. Tak a takhle vypadají u samotné sluchátka G430. Obal jako takový zase provedený samozřejmě tím stejným designem, z části rentgen, z části jak to doopravdy vypadá. Tady máte i přímo náhled na sluchátka, pokud to nevidíte moc dobře, nebo je to tady takový už modelný, omlouvám se. Tady tohle jsou samozřejmě všechno testovací verze nebo spíše testovací kusy na pro všechny testery a podobně, a tím pádem už to přišlo přes spoustu lidí a tím pádem ten obal už prostě je takový trošičku dobitej. Každopádně jak se do toho dostává úplně jednoduše a to takhle odklopíte celý a jednoduše takhle zatáhnete a mělo by to takhle krásně celý vít. Tak obal můžeme odložit, tak potom už vlastně jenom tady to takhle nějak odklopíte, ono je asi lepší, když to odklopíte takhle, tak tady to vlastně jenom odklopíte. Tak a je to, a jste vlastně u sluchátek, které jsou samozřejmě v modré barvě, což je taky taková barva Logitechu, nebo spíše Logitech Gaming. A tady už máme potom vlastně jenom věci, které si ještě představíme. Tak, takhle teda vypadá už samotné sluchátka. Ještě předtím, jestli to koukneme na samotná sluchátka, tak si koukneme tady na ten mini adaptér. Je to adaptér, který se hodí někomu, kdo třeba nemá výstupy ze předu u počítače nebo není na notebooku, právě na zvuk a na mikrofon, tím pádem se to zapojíte do nejbližšího USBčka a vyvedete do přímo ty sluchátka tady do toho adaptéru. Ale samozřejmě pokud máte výstupy, tak jednoduše fialová znamená mikrofon, zelená znamená zvuk a tím pádem to jednoduše zapojíte. A poté tady už máte jenom takovýhle menší nastavování, jestli chcete mít zapnutý mikrofon, vypnutý. Po případě tady už si vlastně jenom nastavujete hlasitost. Jinak sluchátka jako takové, samozřejmě mikrofon, ten se tady vyklápí trošičku jinak třeba než u toho Asusu, ale myslím si, že provedení jako takový je taky celkem hezký. Na uši sedí úplně perfektně a v tuhle chvíli si uděláme ještě takový menší zvukový test, abyste slyšeli, jak zhruba ten mikrofon zní. V tuto chvíli teda už můžete slyšet, jak mikrofon zhruba zní. Mně přijde ta kvalita na to, že je to mikrofon na sluchátkách úplně perfektní a tím pádem se přesuneme už k závěru. Tak, tohle byly teda všechny periféry, které jsme si dneska představili. Byla to teda klávesnice G19S, byla to myš G700S a byly to sluchátka G430. Všechny tady tyhle věci se už prodávají a pokud se vám tady některý z těch věcí samozřejmě líbily, tak si je kupte a klidně mi napište do komentářů, co vy sami používáte třeba za klávesnici, co vy sami používáte za sluchátka a například co vy sami používáte za myš. Vím, že už sluchátka a myš už jste mě psali, ale samozřejmě pokud se něco změnilo, napište mi klidně, co používáte v tuhle chvíli a já se nás budu těšit u nějakého dalšího unboxing videa nebo u jakéhokoliv jiného videa. Takže se mějte krásně, čau!